Přečtu slovo z Evangelia podle Jana z první kapitoly od 19. do 26. verše. A toto je svědectví Janovo, když poslali Židé z Jeruzaléma kněží a lévity, aby se ho otázali, ty kdo jsi? I vyznal a nezapřel a vyznal, že já nejsem Kristus. I otázali se ho, což pak, Eliáš jsi ty? I řekl, nejsem. Jsi ten prorok? Odpověděl, nejsem. I řekl jemu, kdo jsi pak? Ať odpověď dáme těm, kteří nás poslali, co pravíš sám o sobě. Řekl, já jsem hlas volajícího na poušti, spravte cestu páně, jakož pověděl Izajáš prorok. Ti pak, kteří byli posláni z farizeů, byli. I otázali se ho a řekli jemu, proč tedy křtíš, jestliže ty nejsi Kristus, ani Eliáš, ani ten prorok. Odpověděl jim Jan Hřka, já křtím vodou, ale uprostřed vás stojí, jehož vy neznáte. Amen. To jsou slova Evangelia. Milí přátelé, na poslední adventní neděli, čtvrtou adventní neděli, se zpravidla čte tento oddíl z Janova Evangelia. Za pár dnů budou vánoční svátky a v naší zemi jsou to svátky nejoblíbenější. Letos budou ovšem v mnohem omezené. Proč vlastně Vánoce slavíme? Proč si dáváme dárky? Proč se svými rodinami shromažďujeme kolem vánočního stolu? Proč zapalujeme svíce na adventním věnci? Proč zdobíme vánoční stromeček? A proč zpíváme vánoční písně? Proč chodíme na bohoslužby do kostela, třeba na půlnoční? Příčinou toho všeho, co o Vánocích a o adventu děláme, je Pán Ježíš Kristus. Advent a Vánoce jsou oslava jeho příchodu a jeho narození. Žijeme v zemi, která má bohaté křesťanské dějiny i bohatou křesťanskou kulturu. Na odkaz ke Kristu narazíme na mnoha a mnoha místech. Asi i o nás tedy platí ono Janovo, uprostřed vás stojí. Naše společnost si ale dnes drží od křesťanství, od církve odstup. Kdo si dnes čte v Bibli? Kdo zná desatero? Kdo se nechává inspirovat evangeliem? Myslím, že i tedy o nás platí to druhé, co Jan Křtitel řekl, ale vy ho neznáte. Milí přátelé, přeji vám, aby letošní advent, letošní Vánoce pro vás byly příležitostí se více seznámit s tím, který uprostřed nás stojí, s Pánem Ježíšem Kristem. Vždyť v něm přišel sám svatý Bůh za námi do našeho světa. Amen. A nyní zapálíme čtvrtou adventní svíci.